Čuste lidi, to jsem já, Sleepy, a dneska bude to úplně jiný video. Dneska musím editovat videoklip, ale mám jenom hodinu. Videoklip pro mě trvá jeden den, dva dny, možná, no, jeden den, dva dny, ale budu mít teď jenom hodinu. Tady mám tady to, a jak to dostane hodinu, tak musím přestat, tak a jak to zapnu, tak začíná challenge. A než začnu, tak dejte like a subscribe, a jo. Tak okej, tak já už začínám. Tak okej, už to začalo. Nechci tak moc pospíchat, ale trošku je musím. Tak já už mám tam písničku, nebo tady mám ten, to, tady mám čas. Tak já to tady nechám a no, ty klipy. Tady jsou ty klipy. OK, já ani jsem neviděl, jak vypadají ty klipy, ale ty klipy jsme dostali za hodinu, jo? Tak všechno je jakoby hodina, písnička je hodina, všechno je za hodinu. Jakoby ta písnička trvala hodinu, ten klip trval hodinu. No a teď editovaný hodinu a musím rychle. Tady budou jakoby dva, jakoby Dominik a Dominik, víš to, víte co? Tady jsem to zkazil. To je špatná kvalita. Já si udělám jako starý videoklip, jako já vám to ukážu. Už mám jakoby to, tak tady si poslechnu tu písničku. Já jsem ji slyšel, tak nechci, tak natáčel jsem to video. Dám jenom tam. No, moc dlouhý je to. Já nemám hodně klipů, tak už musím dát tady to pryč. Sekal se mi počítač. No. Dáme to fade in, že to, víš co, takhle to začne. All my brothers they be flexing, yeah. That's gon' more, I don't know why you stressing, yeah. I be home in the morning. Tak teď jak začneme? Začneme jakoby těma, jakoby jenom clips. No a vidíte, jak to je takhle, tak musím. Tak tady mám, si napíšu efekty. Tady ten efekt to udělá nějak starý. Nám to přes tou písničku. OK, jak vidíte, tak počkej. Tady jak jsem se hýbl, tak jakoby. Vidíte ten transition a i to nepoznáte, že to jakoby to vypadá jak stejný klip. OK. Potom chci jakoby, by se to trošku sekalo. Ale co já tady udělám, to takhle toto. No, tak to dáme zatím nahoru, nechám to, jak to je. To asi nám fade in. Vidíte to, jak to šlo, ale efekt tam furt musí být. No tak teď dáme to úplně pryč a musíme si to spojit tady to. Tady už zpívá, vidíte? Tak musíme. To vůbec neslyším. No tak uvidíme. Ne, okay. Trošičku. OK, tak máme jedno, teď musíme tady to. Já se na to podívám. Tak je to jakoby stejný. Tak teď musíme dát takhle, krop, boom. Takhle to dáme. Tady to dáme úplně nahoru. Já vám budu ukázat jakoby tutorials a takhle. No, tak tady dáte mask. Horizontu a takhle to uděláte, musíte najít si a takhle se to hejbnete a už máte jako dva. No a trošku to poznáte, tak to už můžu si já udělat takhle najít si a už si to můžu takhle jako no. Tohle jako nepoznáš to, ještě jak tam bude ten efekt, tak to vůbec nepoznáte, ale jak to začne, tak musíme dát fade in. Vidíte to? Oh, pane bože.
A jo, tady jenom takhle, vidíte to? Wow. Ok, ale je to moc to. Musíme dát trošku. Ok, tady by byl dobrý fisheye. Tady už mám fisheye. Zkusíme to. Takhle to. No, můžeme dát normálně efekt tady. No, zase nahoru. OK. Tak teď takhle. Filter, to nemusíme dát. Range. Takhle trošku. Oh my brothers, they be flexing, yeah. That's called more, I don't know why you stressing, yeah. I be home in the morning. Tell your ex. Tak to začne. Jdeme se rychle to udělat. My brothers they be flexing, yeah. My brothers they be flexing. Já dám jakoby, udělám jakoby úplně, jakoby, jak to mám říct? Jakoby trošku divný videoklip, ne, já nevím jak to mám říct, ale trošku divný a takhle. Tady jsem nebyl na, no vidíte to, já nevím jak to mám říct, ale tady už můžeme dát ten fisheye pryč. Já nevím jestli to bude vůbec dobrý, já moc pospíchám. Zkusíme ten old CV. Možná můžeme takhle dát copy and paste. A teď můžeme jít zpátky. To udělám jakoby pak co pak stejný klipy, jenom teď a potom ukážu ten novej. Nemám hodně klipů, tak. Ne, já jsem to udělal špatně. Aha, já moc pospíchám. Když takhle. To můžeme dát úplně nahoru a koukejte, to je jakoby trik, co jsem já našel. A koukej, a už to nebude delayed. Fisheye, to takhle. Boom. Jsme to už trošku seká. Víš, co můžeme dát tady? Jakoby tou televizi starou. Uděláme celý video takhle, lidičky. Uděláme takhle celý video, nebo ne? Já nevím. Co? Udělám takhle videoklip, nebo já pospíchám a musí to být unique a všechno. A teď, co chcete předat, je tady to. To tak je Brighton, jo. Jak se to seká. A tak, tady to tak, ne fade out, tady ne fade out, s fade in. Vidíte, počkej, jaký jak čas. Oh, nine. Dáme tady to. To dáme tady teď, jenom. Ale to nebudeme používat, ale jenom teď. Tak. Vidíte tak, to je modrý, to je špatný, takhle. OK, tak teď jenom tam filce rychle, já moc pospíchám, to ani takhle needituju. Já nevím, jaký mám dát, jestli mám. Já si vždycky dělám ty colors sám, tady mám všechny ty presety, ale. Teď nemůžu, teď musím posvíchat jenom. OK, to je právě hezký, hej, jdeme se na to hodit. OK, tak to je na 100% tady. To je taky hezký. Já jsem zabiják. Jenom se podívá, já vždycky se musím koukat, jestli se mi to líbí vůbec. Moc se to seká. Já fakt potřebuji nový počítač, lidičky, dejte subscribe, prosím. Přikde jsme už 30 sekund, to není špatný. Jo, a potom jak vydám tady to video, tak hned vyjde ten videoklip. Tak můžete to poslouchat, můžete na to koukat ten videoklip. A koukejte do konce, bude mama Bedo reagovat na to a i Bedy Kingdom, tak čekejte na konec. OK, tak mi se to nějak seklo, mi se všechno vyplo. A už to je 29 minut.
OK, tak celou dobu jsem dělal jakoby... Ach, nevím, já jsem moc stresuju. Tady se trošku smál, bo mám abych udělat joke, jdeme si to poslechnout. Podělme. No, tak jdeme na jiný klip. Ale jak slyšíte ten beat, já to teď vám ukážu. Tady. Takhle. Tak si dát reverse, jakoby boom, pod zpátku a zpátky, jakoby to víte. 35 minut. A já musím restartovat aplikaci. Takhle, boom. Tady to ta to reverse pod zpátku, jestli to mám říct česky. To taky trvá hodinu, to trvá hodinu. Vlad to. Jo, to je tak hezký. Já ani nemluvím, sorry, já mám 20 minut a musím dát. Tady. Tam lyrics jenom. Tadička, opět pospíchám, sorry, že jsem nemluvil, ale já mám normálně jenom 15 minut teď, no. You know expect, I'm young and lit, mám tě rád, yeah, mám tě rád. Tadička, tam skoro jsem a 13 minut! Okej. OK, tak už se mám všechny ty klipy, všechny to editování asi za 49 minut, tu se rychle na to podívat, jestli to je vůbec všechno dobrý a takhle. A jo, tam, tu se rychle podívat. No tak lidičky, už to exportu. Tak dal jsem to za 49 minut, celý videoklip za 49 minut. Za chvíli zavolám Perikidom a Mamabet, aby se na to koukli a řekli mi, jestli to je dobrý za 49 minut. Tak oni už jsou tady. A jo, chci vám říct, že videoklip mi trval 49 minut, což je málo proti jakoby jeden ten. To málo oproti těm druhým, co no, si dělal. No, tak jste ready? Ano. No. Oh my brothers, they be flexing, let's go more, I don't know why you stressing, I be home in the morning. Tell your ex, stop calling, yeah. Oh my brothers, they be flexing, let's go more, I don't know why you stressing, I be home in the morning. Tell your ex, stop calling. Za to přestaň mě srát, víš to, že to nemám rád. Počkej, Pazu. Yeah. Řekl jsem, že jsem i tu písku taky za hodinu. Jo, tak já jsem, proto jsem neznal slova, jo, lidičky. Všechno jsme udělali jenom za hodinu, byl takový experiment, takže proto ta písnička není úplně nejlepší. A musel jsem používat i zadarmo beat a za třetí neznal jsem slova, takže to, no. Víš, že tvůj ex je fajn,
bro, bez tebe be flexing, yeah. Lásko moje, I don't know why you stressing, yeah. I be home in the morning. Tell your ex, stop calling. Yeah, all my brothers, they be flexing. Somewhere, I don't know why you stressing. Yeah. I be home in the morning. Hey, tak to je banger! Hey, já jsem zmizel! Hey! What the fuck? No. Tak to si zabil, Denisko. Denisko, to si prostě zabil. 49 sekund! Wow! 49 minut! No, tak. Ray, jak jsi to říkal? Pojďme to šenou. Já si to chci pustit šenou. No tak to potom si to pustíme. Ne, já chci pustit šenou. Ne, nemůžu. Potom teď to bude dlouhý video. Jo. No. Máme teda jako hlasovat od jedničky třeba do desítky, jo? Jo. Můžu začít? No můžeš, no. Na to, že fakt to trvalo ani ne hodinu, 49 minut, a i ty klipy trvaly jednu hodinu, všechno. A já jsem měl 3 klipy, jako. A 3 klipy měl jenom, já dávám 10 z 10, musím, no. Prostě to nemůžu dát méně než 10 z 10. Já jsem zmizel! Já jsem na mé smysl, lidičky. Hej, to zabil. Jako, já vím, že to teďkom bude znít tak, že mu nadržujeme, protože jsme rodina, jo? Ale zkuste si to vy, editoři, udělat za hodinu, dělal jako... Dělal jsem i tutorials, víš, jak to myslel. A hlavně, víš co? Ty už nebudeš přeeditovat, ne? Ty to prostě vydáš, jak to je. Takže zítra, 18.00, vám vydáme celý ten klip. Jestli se vám líbí ta písnička, já ani nevím, jestli se vám líbí, jo, toho prostě já jsem v šoku, ale jak tě zmizí, jak to udělat? Já nevím, já jsem byl jak... A nemohl bys si mě někdy udělat hubenou? Já jsem z toho v píči 49 minut a mohu udělat teleso za 49 minut. Fakt si zabiják, Denny, fakt si jako zabiják. Jo, lidi budou psát, to je minutový video, ale je to videoklip, chápete, ty edity. Já jsem v šoku. Co si dali na 10 vůbec? Já ještě nic přesně nepustil. Sorry, já jsem z toho šoku. Ale já se ti nedivím, jsi z toho nahypovaný. No, já asi bych řekla to samé, co říká Dominik. Nechci se opakovat, ale jako myslím si, že za hodinu udělat videoklip je jednička s hvězdičkou. Já dávám taky 10 z 10. Ale protože... proč ten videoklip vypadá líp? Než ty moje druhý videoklipy, co už existují. Který dělal třeba několik hodin, jo? Protože jak jste slyšeli už náš podcast s Dominikem? Ještě ne, jo, ne. Já to uviděl asi už. Jo, to mohl se ještě editovat. Pravda, tak to už jste viděli, to je pravda. No, tak tam mám Denisek říkal vlastně, jak dlouho mu trvaly ty videoklipy předtím, jo? Takže si myslím, že na to, že to byla hodina, ani nebyla to hodina. To bylo 49 minut, si říkal. Já jsem nahypovaný, kunda. Já tleskám. Pustíte ještě jenom, už ukončí video, jste prostě ještě jenom. No, tak, dejte like a subscribe a hlavně koukejte to konce. No. A přijďte zpátky na ten videoklip. Pa, pa. Baby, I'm a dripper, you know I keep it dripping, baby, I'm a dripper, you know I keep it dripping, you know the owner, his name is Sleepy, he will hook you up, go drip right now, so go buy a drip.